Čau čau lidi, vítám vás na mém už druhém natáčení, jestli si vzpomínáte, natáčel jsem part první. Tohle je druhý part na Mafii 2, takže snad si to užijete, takže jdeme. Teďkon jdeme za Mikem a ten nám dá nějakou prácičku. Potřebujeme pro svou sestru sehnat 2000 dolarů, aby jsme splatili dluh jejího tatínka, tak jedeme. Sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežáliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, teď jsme byli v servisu. Ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale nota. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o to? Ty máš fakt velký problém. A co tohle? Zachráním vás před vostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašné. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Joe, ty jsi teda hodně velký zprostáček. To je jedno, tak ty tam zase bude něco s Mikem povídání. A hele, koho to jsem čertí nesel? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si smohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzli, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi ten makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? Okšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemá. Rád tě poznávám, Vito. Ne. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o motovce, kterou tady vedu. Jo. Tři normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu jí tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně. A čertý, jestli z tohoto svinstvo vůbec dostanu. Bubu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé, pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub, byl bych tam jako pěs na voko. No hele, dám ti za tu káru 350 dolarů, to se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Návi to, vem si tohle, jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Takže OK, musíme ten vrak postřílet. Teď gumy. Hej, umí docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout nádrž. OK, uděláme na nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet houbu. Jo, to mi připomíná. Jdi do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. To já vím. Proto radši nastoupím do auta. Co je? Někoho neporazil.
Jeď do baru. Fajn, věď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. No já jsem debil, jo. Kunda. Tady doprava. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachy. Plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jich. Samozřejmě, že je to furt díra, víte. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smrdi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang. Jak si jen kurva říkají, bombardiáci, bumbrdlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata, jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrtí. Ty fakt umíš povzbudit, víš to? Tady v té čtvrti tady, tak tady taky bude Vitův dům, tady bude mít Vito dům jednou. To seš kretén, co? Prostě ta krajina tady v tom a to, taková ta atmosféra, takhle naladěná na naturu, to je fakt dobře udělaná. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevíde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Takže teď musíme ukradnout tohleto. To je primitivní. Ti jenom zabít tohohle chlápka. Co to děláš, smrde? Radši zvejme okýnko. Startuj! OK, takže jsme jim unikli. Kurva, oni zjedou za náma s autem. Dobrý. Takže jsme jim unikli a jedem. To je fakt ale hrozná kraxna tohle, to měl Joe. Pravdu. To ani nejede skoro, to jede 20. A to je sice 20 mílí, ale to je jedno. Největší skurvisyni, jak říkám to prostě, pardon, ale největší skurvisyni tady
jsou asi policajti. Jsou hrozný, to jdete trošku rychle mezi nima. A už vám chcej dát, a už chtějí vám napařit pokutu. Ale když jedu proti vám, tak ne, jenom když jedou za váma. OK, už tady budeme u Majka. Hezky. Máš za to, hajzle. To je jak nějaký náklad, jak to auto. Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě Černý chub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bandeři. Antosík, čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, narávaj, kradou a hulej. Ty záleží co? Kukaj, co pak to máš? Pěkný, žádná špína, čistý. Kde na to ten grazl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolik že jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš své 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšet. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn. Díky, Joe. Máme 300 dolarů. Jsem unavený. No tak to... Jak ty můžeš být, Joe, unavený? Ty jsi přece nic nedělal, žádnou prácičku. Tebe málem nezabili, ty jsi tady jenom leštil ten tvůj kabátek, takže jako polip, vy to vyprdel. Ale jo, já vím, tlouštíku, máš to těžké, a to je jedno. Takže se vrátíme, kam vlastně máme jet, to nevšim. Vrať se k Joeovi, OK? To je tady kousek od Majka. Měl bys jet po dálnici, Vito. No, jako asi kudy jinde. Já jinde najít neumím. Fajn, zvlád si práci a neposlal Trášel si. Bych. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hůl. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě vodělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bej. Pro mě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jiného. Jo, to máš asi pravdu. Ty vole! Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auto. Strávil nějakou dobu v loku, který za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bej. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nastat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Majk ho oblátil tak dlouho, dokud neoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým 10 dolarům. Věřil bys tomu? Připadá mě jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovýma jednat. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. Je tam zaparkovaný. Jdi do Joeova bytu. Ano, Joe, jak ty? Můžeš tady vždycky bejt? Když jdeš vždycky za mnou, to nechápu, ale to je jedno. Si pamatuju ještě, kde máš baráček. Tady. Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. Víš, že mám hlad. Máš hlad, Vito? Vezmi si něco z ledničky. Už to jedno říkal. Mám si kolu. Vždycky se napijeme. OK. A teď třeba sandwich. Lení si dugout a trochu se prospí, no. Takže jo, dělali jsme. Kapitola 3. Nepřítel státu. Joe v byt 10. února 1945.
Zvedni telefon. Zvedni telefon. Joe v palác potěšení, u telefonu Vítom. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zrenal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ním mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito, hodně štěstí, mýho bambíno. Tak jo, měj se, mami. Jo, mýho bambíno. Nevím, jak takovou přezdívku mu někdo mohl dát, že to vytoskal leto, mýho bambíno, to je jedno. Košila, kožená bunda, zase Vitův obyčejný styl, oblečení. A kam vlastně máme jet? Jo, navštíví Papalardyho. A jinak jako mu říkají Derek, je to Derek. Hej, stlumte si to! Jo. Hej, stlumte si to! Stlumte si to. Vezmi si auto, kde ho vybírá, že své auto. O. A co si opravíme. Já chci ještě opravit. Ty vole. Opravit auto a odzít auto, ano, jedem. Takže jedem do doku za panem Papalardy. Teď nám to trošku zničilo tohle. To je jedno, jedem. To je, protože mě říkají, že jsem debil nebo nauce řídit. Já snad někoho na tom chodníku ohrožuju. Jako já nevím. To je krásná barva toho auta. Jedeme a už to leze na 90 mílí. Jak jsem to zase jako? Ty v píču. Ale ta hra je udělaná víc jako přirozený. Je to víc přirozený než třeba GTA 4, protože tam nabouráte vysokou rychlostí a vyletíte ven, ani se vám nestane. A tady, když nabouráte svou rychlostí, vyletíte, ale zabijete se, jste mrtví. V tom je ta... To mi přijde v tom lepší. A to je Derek. Oh, zavři dveře, táhne se. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Je tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletto. Fotr pro někdy si pracoval a teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No. Tak to seš na správném místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvý. No. Všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci? No to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Ty ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech,
Pojď za mnou. Ano, jdu za tebou, Steve. Nalož tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. Nalož beden do nákladňáku. To je jako fakt? Jsem hrozná svině, Dareku. 10 babek za tohle? Ola, to ti kasiru. Kašlu ti na to. A, i dveře jsou otevřené, až budeš mít dost, jdi pryč, tak mám teda dost. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Jo, nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Zase jdi zase za Stevem. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo bych chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prach. Zatracený ženský. Všechny jsou stejný. Co s ní ve? Jasný, Dareku. Nechce, aby se svlákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele se je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? To. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dále. Dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se správně vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostřílet? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade.
projdeš se, nadejkáš mořskýho vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se teda s bednama. No, to teda bych souhlasil. Vyber pro Dereka peníze od dílníku z doku. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. Tady máš ty prachy. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. No já taky. Už jsem z něj prachy vydá. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to nálad. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zavít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreten. Ty! Ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Ano, vy to se už naštval. Tak jo, odnes peníze Derekovi. S radostí. Asi už žádný nejsou, co? Tohle chlapa už jsem vyřešil. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o byla. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl brzy. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládl. Ten chlápek dělá skurvený problém. A teď vypadni, kluk. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mám. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschled. A jo, víte, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Takže já se teda s váma loučím. Doufám, že video se vám líbilo. Druhý pár na Mafii 2. A těšte se brzo na další. Když tak to olejkujte nebo tak. Čau, čau lidi!